Dobrý den, dobré odpoledne. Já dnešní webinář krátce uvedu, samozřejmě společně s lektorem Tomášem Jakešem, který už se nám také zobrazuje. Tak ještě jednou vítám vás u jednoho z posledních webinářů projektu SIPO, tedy projektu Systém podpory profesního rozvoje učitelů a ředitelů, a to pro tento školní rok. A dnes se zaměříme na rozvoj informatického myšlení žáků prostřednictvím robotických stavebnic a představíme si také novou učebnici LEGO robotiky, a to pro druhý stupeň základní školy. Vítám lektora dnešního webináře a tím je Tomáš Jakeš. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás i všechny přítomné. Vy působíte na Západočeské univerzitě, fakultě pedagogické a konkrétně na katedře výpočetní a didaktické techniky, kterou vedete. A věnujete se publikační činnosti, mimo jiné jste právě autorem té učebnice a LEGO robotiky, kterou si dnes představíme. A budoucí učitele informatiky do výuky připravujete už 13 let, což mě tady zaujalo. Dále jste velmi činorodý, věnujete se mnoha projektům autorsky či spoluautorsky a různým webovým rozhraním. Mě zaujal třeba památkoklin.cz. A co vám vyloženě přirostlo z té vaší bohaté projektové činnosti k srdci, anebo co je třeba velmi blízké dnešnímu webináři? Pojďte nám představit ještě nějaký projekt. Samozřejmě těch projektů bylo více. Děkuji za tenhle výčet. A mně jsou strašně blízcí roboti, ale mně se strašně líbí IT techniku dostávat i do jiných oborů. Například ten zmíněný památkopin je velmi hezký projekt pro výuku regionálních dějin. Je zaměřený na Plzeňský kraj, zpracovává vlastně historii památek Plzeňského kraje a je metodickým návodem pro učitele. Takže určitě doporučuji, pokud jste z Plzeňského kraje, navštivte památkopin.cz a určitě se na něj podívejte. Krom toho samozřejmě jsem dělal projektu více i pro třeba infokariéru, poradenské aplikace a další jiné části, ale to bychom tady byli poměrně dlouho. Vy tvrdíte ve vaší anotaci, a já tomu pevně věřím, že robotické stavebnice umí přenést problémy reálného světa právě do výuky informatiky. Mohl byste jeden takový konkrétní problém či záležitost uvést? No to bude náročnější, protože těch problémů je samozřejmě více. Když se podívám na to, čem jsou mi roboti blízcí, tak je to tím, že když programujete v programovacím prostředí pro počítač, tak jste si jistý tím, že jste udělal buď vy chybu a ten počítač to vykonal přesně podle vašich instrukcí, ale u robotu je to jinak. U robotu ta chyba může nastat v konstrukci, v programu. Například máme program skvělé, prokluzují nám kolečka, protože robot je příliš lehký. A s tím, jak kolem sebe máme celou řadu robotů, třeba robotické vysavače, ale také třeba automatické závory, tak těch problémů je celá řada. A já na těch robotech učím žáky přemýšlet nad tím, co se může stát a jak se tomu vyvarovat. A když se dostaneme ještě ke spojitosti přímo LEGO a právě výuky, tak koho napadlo tak to LEGO využívat? Je to také vaše autorská záležitost, nebo už jsme se inspirovali ze světa? Rád bych řekl, že to je z naší katedry, ale není tomu tak. Skutečně LEGO už má dlouhou historii. On má řadu jednotek od té nejnovější EV3 po starší, kterou tady taky ku podivu mám vedle sebe, NXT, a úplně prehistorickou jednotku RCX, který si možná někteří pamětníci pamatují. Bylo to jedna z prvních věcí, kdy se dalo LEGO programovat a rozšiřovat, takže ta historie je poměrně dlouhá. Ale LEGO není jediné, je celá řada dalších robotických stavebnic ve světě, takže je to poměrně dlouhá historie. Výborně, já vám děkuji, že jste si udělal čas na projekt SIPO i Národní pedagogický institut České republiky. Přeji pěkné odpoledne s LEGOM a s vaším webinářem. Děkuji. Děkuji moc. Já vás tady ještě jednou vítám, a protože jsem byl takhle pěkně představený, ale neumím si udělat obrázek úplně, kdo jste vy, jakou máte zkušenost s LEGO robotikou, tak já začnu poměrně netradičně a zkusím se vás zeptat na vaše zkušenosti. Požádal bych zase technickou podporu, jestli by odeslala dotazníček, jak se cítíte být odborní zdatní v LEGO robotice nebo v robotice obecně, nemusí to být jenom LEGO robotika, máme celou řadu robotů. Prosím, zkuste mi tam dát vaše hlasy. Výborně, takže vidím, že tady dneska to máme poměrně pestré, máme tady lidi, kteří asi zkušenost mají a kteří se semka přišli podívat, jestli by LEGO roboti nebyly
tou cestou, jakou se vydat. Takže já se pokusím to dneska přizpůsobit oběma dvěma skupinám. Vidím, že tady někdo je poměrně dost zdatný, tak když tak nám do chatu může doplnit některé další informace, když bude mít pocit, že by něco nezaznělo. Já si dovolím představit nejprve naší učebnici. Já nejsem jediným autorem, měli jsme autorský tým třech autorů. A ta naše učebnice je určena samozřejmě pro žáky 8. a 9. ročníků základní školy. Ale je pravda, že LEGO robotika má poměrně velký rozsah a určitě jde LEGO roboty dobře využít i na střední škole. Zejména jednotka LEGO Mindstorm EV3 má široké možnosti programování i pomocí třeba jazyku Python, takže je určitě vhodná i pro střední školy. My jsme součástí sady učebnic v rámci projektu PRIM, projekt rozvoje informatického myšlení, a snažíme se představit nové možnosti využití robotiky ve školách. Ale na úvod musím říct, že nám nejde o to učit LEGO roboty, LEGO robotiku, ale o to rozvíjet žáky a jejich myšlení. Takže pokud byste čekali, že dneska to bude o tom, jak učit ty LEGO roboty, tak to tak přesně není. Je to tak, jak využít ty LEGO roboty k tomu, aby se žáci rozvinuli právě v tom přemýšlení. Proto potřebujeme mít i učitelé s otevřenou myslí, který poskytnou žákům prostor k tomu, aby si věci objevovali a dělali, nechali je udělat chyby, protože právě ty chyby v té naší učebnici jsou velmi podstatné a pomocí nich se žáci učí. Naše učebnice volně navazuje na učebnice Scratche pro základní školy, které jste možná už viděli v některých z dalších příspěvků, Scratch 1 a 2, ale nejsou nezbytně nutné. Naší učebnici tedy můžou využít i začátečníci, ty, kteří nepracovali nikdy s robotickými stavebnicemi, jen je potřeba počítat s tím, že doba se může někdy trošku prodloužit, takže cílem určitě není projet za každou cenu celou učebnici, ale poskytnout žákům nějaký vstup, tak aby to pro ně bylo pokud možno co nejpřínosnější. Já když jsem se zamýšlel nad tím, co by to mělo přinést, tak já jsem už řadu věcí tady v tom úvodu řekl. My jsme se chtěli inspirovat reálnými aktivitami, protože zastáváme názor, který se nám i potvrdil, že když žáci vidí podobnost s reálnými věcmi, tak jsou mnohem více motivovaní, vidí v tom větší smysl. Takže v naší učebnici najdete úlohy jako mixér, robotická závora, anebo také auto, které autonomně jezdí městem. Některé z nich si dneska ukážeme, takže já nebudu prozrazovat už více, a zkusíme se podívat mírně dál. My jsme, abyste viděli tu učebnici, tak já zkusím ji napsat, nebo požádám technickou podporu, jestli by neposlali ten odkaz i do chatu, ale je dostupná na lego.ču.cz/učebnice. Tak a tahle učebnice je celkově členěná do 11 kapitol, ta výuková část, ale samozřejmě jsou zde metodické listy. Já tu strukturu nebudu teď blíže představovat, protože se postupně podíváme na některé zajímavé aktivity, na některé činnosti, které můžeme s žáky dělat. A pro nás bylo důležité tam dát aktivity, které budou postupně navazovat tak, aby žák si budoval koncepty, aby to pro ně nebylo náročné, ale aby vždycky měl nějaký daný krok, který dokáže zvládnout. My jsme hodně řešili, jak používat cykly, jak používat proměnné, kdy je řadit, a proto jsme museli vyrazit do škol a některé věci testovat. Takže možná taková jako úvodní otázka, jak začít. My jsme si původně mysleli, že začneme úplně jinak, ale zjistili jsme, že za každou cenu musíme začít konstrukcí robota. Proč zrovna konstrukcí? Je to jednoduché. Žáci očekávají, že když jim řeknete, že budete pracovat s Legem, tak znají Lego jako systém kostiček, který staví. LEGO EV3 je postaveno na LEGO Technics, takže pro žáky je to něco trošku většinou nového. Ta zkušenost zase není ani tak velká, ale ty konstrukce se ukázaly jako extrémně důležité. My teda první celou hodinu věnujeme tomu, aby si žáci sestavili vlastního robota a aby si toho robota případně mohli i vylepšit, aby si ho udělali k obrazu svému, ale přesto chceme, aby toho robota z začátku sestavili podle návodu. Je tomu tak, protože
my ho budeme dále vylepšovat a těch variant robotů, které jsme měli, bylo skutečně hodně a tenhle se nám velmi osvědčil a některé problémy, které by pro žáky pak mohly být velmi náročné, tím eliminujeme. Já bych se ale hned podíval na to, co máme třeba v druhé kapitole. Pardon. Přihodím. Se podíváme do kapitoly 2, tak už se sestaveným robotem pracujeme a oživujeme ho. Učíme žáky prvním kručkům a aby jsme žákům jenom neříkali, co a jak funguje, tak je necháme ty věci objevovat. Samozřejmě jim vysvětlíme, jak jednotku připojit, jak robota trošku naučit jezdit, ale zároveň pracujeme i s tím, že chceme po žácích vědět, co se stane, pokud něco provedou. Takže pokud se podívají na to, pokud se podíváme na tenhle příklad, tak jednou z věcí, kterou po žácích chceme, aby se podívali na oba dva obrázky a zkusili říct, jaký je mezi nimi rozdíl a pochopili princip parametrů. Takže v té nižší části vidíme určité parametry. Pokud si poznamenají nějaký text do těchto bloků, ten text se jim nestratí, protože se k němu můžou kdykoliv dál vracet. Ukládá se do profilu prohlížeče, takže pokud se přihlašují na stejný počítač, případně mají synchronizované profily, tak není problém se dostat zpátky k těm vlastním poznámkám. A já bych se hned teď vás zeptal, v jakém případě robot urazí delší vzdálenost. Když se podíváme na tyhle dva příklady, tak vlastně vidíme, že se něco změnilo. Změnil se tady nějaký parametr a tenhle parametr, oni si už předtím vyzkoušeli, že ví, že znamená, že to je rychlost, tenhle parametr. Ten je tady v hodnotě 50, tady je 100. Mhm. Tak, druhým parametrem je počet otáček, který má ujet. Typujete dvojku a někdo typuje, že oba stejně, u obou stejně. Mhm. Teď tady vidím jednu velmi dobrou odpověď. Důležité je pochopit, že ten robot si hlídá počty otáček a ujede tady v tom prvním případě dvě otáčky a ve druhém také dvě otáčky, ale tady je jiná rychlost. Takže správná odpověď je, že při obou dvou ujede stejnou vzdálenost, ale u toho druhého ji ujede mnohem rychleji, dvakrát tak rychleji. A je velmi dobré, když, jako jste vy odpovídali, volili jste dvojku, protože to je věc, kterou by člověk očekával. Vidí vyšší číslo, vidí, že to je přece jasné, že tam je mnohem větší výkon, ale pro správné pochopení těch parametrů jsou tyhle úlohy právě velmi, velmi dobré. Když se podívám dál na nějaký náročnější úkol, tak když se podívám na zadání, tenhle úkol je relativně takový umělý. Máme popojet vzdálenost 5 otáček kol, poté se máme otočit o 90 stupňů vpravo a následně ujet dalších 5 otáček. Pro nás není důležité teď ani tolik ty otáčky. Žáci si zkusí nastavit přesnou vzdálenost, respektive přesný počet otočení, ale i při této úloze vznikne problém. Jestli by někdo tušil, kde může vzniknout problém, a já, abyste to měli jednodušší, tak vám zkusím tady nazdílet takový program, trošku zkusím ještě zvětšit, abyste posunout. A ještě si vezmu. Tak, byste měli vidět program, kdy já jsem ho tady trošku zkrátil. Udělal jsem jenom 180 délku 180 stupňů a za chvíli si ukážeme robota. Posunu ho tady takhle na stůl, za chvíli vám ho ukážu a otestujeme si ty věci. Jak se nám to chová, s čím se žáci setkají? Někdo typuje, že by to mohlo být povrch, problém, že to bude prokluzovat. Mhm. To by nastat mohlo. Já ještě si ověřím, že mám připojeného robota správně. Přepnu si tady takhle na robota. Seznamuji vás tady s robotem Oldou. My jsme nechali žáky si ty roboty pojmenovat.
tak aby pro ně byly zajímavé, aby jsme jim nevnucovali nějaké názvy. Takže každý z těch robotů má nějakou polepku a tohle je Olda. Zkusíme, co Olda udělá, když mu pošlu tenhle program. Takže já se takhle posunu a zkusím si pustit program. On sice popojel, ale neotočil se nám správně. Přitom tam 90 stupňů máme. Když se podíváme na tohle robota, já vám trošku napovím, protože přece jenom nemáme tolik času. Normálně bych žáky nechala ten problém přijít, ale já si tady takhle dovolím spustit jenom tenhle blok, který nám dělá otáčení. Tak, teď opět proběhlo. A už asi vidíme, přesně tak, 90 stupňů je otáčka toho motoru, nikoli v toho robota. Takže když se na tady to podíváme, tak vidíme, že robot nám sice vykonal náš příkaz, ale není to to, co jsme čekali. Takže žáci většinou pak intuitivně jdou a mění tuhle hodnotu. Já schválně zkusím tady nějakou, kterou žáci můžou otestovat, tady představit. Pustím jiný program. Tak, žáci najdou přibližně nějakou hodnotu, otestují, zjistí, že takhle se jim už to chová lépe. Tohle by bylo možná dobré řešení pro úvod. My se ale podíváme, jak s žákama pokračujeme dále, jak vlastně učíme, aby se potom dokázali manipulovat a dokázali s ním jezdit, jak je potřeba. Zajímavější aktivity proto máme v kapitole 3, která se věnuje virtuálnímu městu. Takže když se přepnete do kapitoly 3, uvidíte město, ve kterém robot žije a máme zde příběh, co má robot udělat. Nejprve má dojet z domova na návštěvu za kamarádem do nemocnice. Já jsem si pro vás tohle město připravil. My jsme si v součástí té učebnice je totiž i mapa města. Je tam vidět, teď by tam měla být vidět naše vytištěná mapa města, kterou máte zdarma k dispozici. A ta mapa jde samozřejmě tisknout jak na papír, můžete si ji vytisknout, můžete si ji složit, anebo si můžete za přibližně okolo 1400 korun nechat tuto mapu vytisknout a používat. Já si tady dovolím vám ukázat, co na té mapě je. V téhle mapě má za úkol robot dojet za kamarádem do nemocnice. My jsme tady vždycky dali body, na které má dojet a na kterých se to žáci testují. Takže jeden z vytvořených programů je takhle ukázka, kdyby měl dojet do nemocnice a pokusit se zaparkovat. Tak. Tohle je typicky věc, která se žákům běžně stává. Pro nás to není problém, pro nás je to cesta k tomu, aby žáci své řešení upravili, vylepšili ho. Samozřejmě existuje i lepší cesta, jak to udělat. Můžeme si použít v menu robota odměření vzdálenosti, můžeme dokonce si spočítat i obvod pneumatiky, můžeme zjistit, o kolik se přesně máme otočit. Já si dovolím tady pustit jedno řešení, které by snad mělo být od žáku vyladěné. Tak. Robot dojel do místa a zjistil, že nemá kam zaparkovat. Musí proto obkroužit nemocnici. Pokud se podíváme na tenhle plánek, už vidíte, k čemu žáky vedeme. My chceme, aby 4x zopakovali nějakou aktivitu a viděli, že tohle se dá zapsat buď jako 4 kopie bloku za sebou. A někteří z nich už ví z programování předchozího, že by se to dalo zapsat cyklem. Takže dalším úkolem je robota nechat objet nemocnici, aby se dostal na to původní místo.
Jenže potřebujeme také robota navigovat tak, aby ta cesta byla mnohem delší a ty úhly nebyly pořád pravé. Takže on má za úkol poté dojet pro noviny, do trafiky. Takže teď najednou stojí v tomto místě a musí se rozhodovat, kudy se dostane nejsnáze sem do novinového stánku. Asi nejtěžší aktivitou, nejtěžší úlohou, se kterou si žáci docela dobře poradili, byl tento kruhový objezd. U toho kruhového objezdu už nám nestačí zatáčet jenom o nějaký konkrétní úhel, posouvat motorem, ale žáci potřebují, aby jeli oba dva motory najednou. To znamená, že musí zkusit vyměnit bloky, musí testovat, co nám dělají, a nakonec se to všem žákům povedlo. Pokud bychom se ale podívali na ty další navržené trasy, například jízda tady z fotbalového stadionu přes skoro celé město, tak žáci zjistí, že ten robot si na dalších trasách úplně neumí dobře poradit, protože ta navigace pomocí stupňů a úhlů je docela dost nepřesná. A velmi to závisí už na první pozici toho robota. A to je věc, kterou v programování na počítači běžně nemáte, protože tam máte startovní pozici jasně danou, když to tady záleží jenom na drobném natočení toho robota, a oni vidí, že tohle řešení by do budoucna nebylo úplně ideální. Ti z vás, co mají zkušenosti, tady vidí, že my jsme si připravili to plátno už i tak, aby jsme dokázali řešit další úlohy. Například naučíme robota jezdit po čáře a tím pádem dokáže projet i pro něj neznámým městem právě jenom po navigaci po této čáře. Což je teda jedna z pokročilejších úloh, ale je zde dostupná. Já si dovolím maličko od toho města odjet, protože samozřejmě v tom městě je řada aktivit, úloh, a popravdě ten dnešní náš webinář by byl nejlepší, kdybyste mohli přijít k nám, dostat robota do ruky a sami si to vyzkoušet, protože to je úplně to nejlepší, co s robotem můžete udělat. Nepovídat o něm, ale dát ho dotyčným do ruky, aby si zkusili popojec a úlohu vyřešit. Přesto se musím zeptat. Tenhle program, tady co vidíme, dělá jednoduchou věc. Na display, na určitou pozici, vypíše text Mindstorms. Poté pípne a program skončí. Co si myslíte, že se stane, když odstraním tenhle blok toho pípnutí? Já bych řekl, že by se mělo stát to, že vidím text Mindstorms, akorát mi to nepípne. Jenže když tohle žáci vyzkoušeli, tak zjistili, že ani ten text se nezobrazí. Program najednou nefungoval. Nebo to fungovalo a počítač funguje maličko jinak? Skvělé, vidím tam dva typy. Někdo mi píše, že by to chtěl vyřešit dilem, že, a někdo říká ten problém, že Iva Zvoníková píše, že text jen problikne. Skvělé. Ano, ten text se zobrazí na tak krátkou chvíli, program skončí, ale bohužel to vykonání je tak rychlé a ten konec tak rychlý, že my to pořádně ani nevidíme. Pokud dáme na konci delay, tak najednou už vidíme nějaké zpoždění, čekání na třeba 2 vteřiny, tak najednou ten text uvidíme. Takže vlastně ukazujeme, že každý ten příkaz trvá nějakou dobu. Pípnutí trvalo v našem případě 3 vteřiny, proto jsme viděli ten nápis Mindstorms. Kdyby 3 vteřiny vidíme tady. Kdyby jsme tady žádný blok neměli, tak program velmi rychle skončí. Podobný problém, já jsem vám tady vypsal více, abyste mohli přemýšlet už nad tím, co by mohl způsobovat problémy, by mohlo být i v tomhle případě. Má se na displeji zobrazit robot vás zdraví, ale přesto žáci vidí jenom vás zdraví. Jakoby ten robot vůbec nefungoval. My opět žáky vedem k tomu, ano, přesýpací hodiny vložit i mezi bloky, to by mohlo být
To by mohlo být řešení, že by se pozval nejdřív robot, poté vás zdraví. Uhum. A já když se na to podívám, tak je to opět o znalosti těchto bloků a jejich parametrů. Ty z vás, kteří jsou tady noví, určitě v tom ten problém zatím nevidí, protože ještě ty bloky neznají, neosahali si je, ale nemají za sebou to, co mají za sebou žáci. Žáci vlastně zjistí, že tady je takovýhle bloček, který znamená nějakou gumu, vypadá to jako guma. Ta guma je skutečně smazání displeje, takže se nám tady stane, že se sice robot vypíše, ale následně je hned přemazán, protože se nejprve smaže displej, vypíše se vás zdraví. Takže pro zobrazení robot vás zdraví stačí pouze tady změnit jeden parametr. Já jsem teď vybral cíleně z té učebnice tyto příklady, které přináší problém, abyste viděli, že ta učebnice je s nima prosáklá, ale neznamená to, že bych za sebou hned dával takovéhle problémy. Žák potřebuje najít sebejistotu, sebedůvěru, že dokáže tyhle aktivity vyřešit. A to je jedna z věcí, o kterou se snažíme. My chceme, aby ten žák si věřil, že tu úlohu dokáže vyřešit. Aby se stalo to, že on nebude čekat na nás, na učitele, až mu prozradíme řešení, ale aby se nebál na něj přijít a aby si věřil, že k němu dojde. Většina těch aktivit, úloh je dělaná tak, aby na něj skutečně mohl přijít. Celou tou naší učebnici provází konstrukce robotu. My jsme se ale snažili, aby ty konstrukce byly co nejjednodušší a daly se využít v průběhu celé učebnice. Přiznám se, že nám jde více o rozvoj myšlení žáků, než tolik o konstrukce a skládání vlastních prvků. Přesto se v učebnici vyskytují aktivity, kde si žák nejprve sestaví nějaký základní model. Takovýhle základní model robota, který může dále rozšiřovat, například mu přidá ultrazvukový senzor, tak aby robot viděl před sebou překážku a do ničeho nenarazil. Případně si přidá do robota modul, který mu pomůže sledovat čáru. Jsou zde ale také aktivity, které ten žák sám vytváří, sám konstruuje. Například tohle je jedna z konstrukcí závor, se kterými přišli žáci. Tahle je docela dost bytelná. Většinou žáci použili jenom nějaké základní tyčky, umístili motor a snažili se s ním pracovat. Tahle je poměrně dost robustní, ale když tak se na ní ještě dneska podíváme. Ale já mám teď v plánu vám ukázat nejjednodušší aktivitu, kterou jsme pro naší učebnici vymysleli, nejjednodušší konstrukci. A tou konstrukcí bude mixer, který si zkusíme teď sestavit. Z těchto dílků by měl jít sestavit mixer. Dokonce uvidíme, že těch dílků nám ještě poměrně hodně zbyde. A mixer většinou teda potřebuje mít motor k tomu, aby měl nějaký pohon. Pak potřebuje mít nějakou část, takže už tady to nám může připomínat trošku nějaký mixer, spíš takový šlehač na pěnu v kafi. Ale samozřejmě žáci můžou zvolit i jiné zakončení. Dokonce většinou to zakončení třeba kombinovali, vytvářeli všechny možné věci pro šlehání, ale to nám vůbec nevadí, protože tahle aktivita je velmi rychlá a žáci se s ním můžou vyblbnout, můžou si dělat mixéry podle sebe. A tohle je takový jakoby základní mixér, který toho moc neumí. My když ho připojíme k jednotce, tak samozřejmě můžeme ho nechat roztočit, ale roztočení bez nějakého ovládání by nebylo to pravé. Proto jednou z aktivit, kterou žáci dělají, je, že tenhle mixér rozšíří o tlačítko, kterým se bude ten mixér ovládat. Takže akorát k tomu přidají
tady úplně nedosedlo. Tak, už to správně. Tak, akorát němu přidají tlačítko, které bude sloužit k ovládání mixéru. Já se zase přepnu. K mixéru. A samozřejmě jednou z věcí je vůbec mixér roztočit. My se snažíme na téhle aktivitě žáky přivést k tomu, že každá velká úloha, třeba vytvoř mixér, který bude mít 5 rychlostí, který bude třeba šlehat, mixovat jenom při, pokud držíme tlačítko, jako to dělá třeba tyčový mixér, takže každá ta úloha se dá rozložit na menší části, na něco, co já dokážu už zvládnout, něco, co mi, co dokážu vyřešit a postupně z toho složím to složitější řešení. Pokud se podívám do té kapitoly mixer, tak v kapitole mixer máte několik zadání. A my jsme pro žáky připravili takové záložky, které chceme, aby pokud možno nepoužívali. Přesto chceme učitelům maličko pomoct a některé věci dovysvětlit. Takže pokud by se žák náhodou ztratil při řešení toho problému, tak má vždycky nějakou nápovědu, která nebo nějaký pomoc, typ, který může využít. My jsme se to z začátku báli, jestli nám žáci nepůjdou rovnou do těch nápověd. A ukázalo se, že ne, že spíš máme problém s tím, že nám ani nepřečtou zadání, byť je poměrně dost krátké, tak se hned chtějí pouštět do těch aktivit. Takže jako vyučující je často musíme k těm zadáním vracet, aby se ještě jednou podívali, přečetli si ho. A většinou máme ale dobrou zkušenost s tím, že nám nechodí právě do nějakých těchto záložek, které by byly nápovědou, aniž by si to předtím zkusili vyřešit. A já vám hned dám teď ještě jednu otázku. Možná vás je tady hodně začátečníků, tak si zkusíme ještě ukázat, jak by takový mixer mohl fungovat. Já si založím nový projekt, trošku si ho zvětším a jednou z možností, kterou bych tam mohl udělat, je, že bych vlastně využil motor, který roztočím. Tohle prostředí je jednou z možností těch softwarových řešení, jak programovat Lego roboty je více. Takže my tady máme takovou zelenou paletku akcí, ve kterých vidíte možnost výstupu na motory a těch motorů je tam více. Je tam jednak takovýhle motor, tak i takovýhle motor a vidíte už z hlediska tvaru, že tady ten motor vypadá více jako ten náš, který jsme použili. Takže já zkusím použít tento motor a aby jsme viděli, co nám to dělá, tak já použiju teď naší stavebnici Heluš a ukážu vám, jak jsme mysleli, že by se dali docela dobře ty konstrukce sdílet. Já odpojím základní jednotku, sundám si ji, vložím si a můžu používat tuhle jednotku pro další úlohy. Připojím si motor, který připojuje jednomu z portů pro motory, takže třeba k motoru A, a abych zjistil, abych připojil tuhle jednotku, tak ji můžu připojit jak přes kabel, tak i přes bezdrátovou, přes Bluetooth komunikaci. Pokud máte možnost využívat Bluetooth, velmi důrazně to doporučuji, je to úplně skvělé, je to dobré i pro ladění, je to skutečně takové pohodlné řešení. A tady vidím, že si někdo možná trošku hrál s názvem, takže přestože se robot jmenuje Heluš, tak je pojmenovaný jako EV3 EVVV. Já mu zkusím potvrdit připojení. Tak, a už můžu toho robota programovat, takže ještě jednou potvrdím.
Měl by se připojit. Teď mi došlo, že sice povídám o to, kde se připojím, ale vy jste viděli obrazovku napojenou na... jste viděli obrazovku z mého stolu. Teď byste už měli vidět ten program, takže tady dole v té dolní části mám stav připojení. Tak, už je připojená. Takže pokud bychom si udělali jenom takovýhle jednoduchý program, tak nevýhoda ukázky naživo je to, že vždycky se může něco pokazit, takže teď mi i Heluš odmítla pracovat, vypadla, takže já zkusím ještě jednou najít, případně použiju jinou jednotku pro tuhle ukázku. Tak. A já zatím, než se mi to připojí, tak vám tam, zejména těm pokročilým, zkusím pustit ukázku programu, kde ten program má jednu velkou nevýhodu. Já když ho udělám, pustím, tak se mi zdá, že běží. Ten program neobsahuje zdánlivě žádnou chybu. Přesto, když bych ho takhle využil, tak by mi něco nefungovalo. Můžete když tak popřemýšlet, co by to bylo, a já zkusím se podívat, proč se mi tady nepřipojila Bluetooth jednotka. Tak. A využiju teda k řízení toho našeho druhého robota. Tak, tady už vidím, že někdo typuje, co by se mohlo dít. Já si dovolím přepnout ještě zpátky do programu. Tak a připojím si tady takhle Oldu. Tak, Olda mi funguje bez problémů. Zkusím pustit program. Tak, tenhle program mi teď nic nedělá. Nějakým způsobem se mi nic netočí a já vím, kde je problém. Žáci občas taky tuší, když se podíváme, tak tady vidíme, že máme připojený port motoru B a já jsem to připojil do Ačka, takže můžeme to vyřešit dvěma způsoby. Buď to tady vyměním ten port, případně si přepojím port jinde. Takže ještě jednou zkusím pustit program, přepnu se na druhý stůl, aby jsme viděli, co nám tahle úloha dělá. A tenhle mixer se nám jenom roztočil. Dokázali bychom vymyslet, jak to udělat tak, aby se tenhle mixer točil jenom v případě, že zmáčknu tlačítko, tak se roztočí a zmáčknu po druhý, tak se vypne. Takže potřeba bych tam mít motor, příkaz, aby se roztočil a aby se vypnul. Každý ten modul má nějaké režimy a jeden z těch režimů je zapnout a druhý je vypnout. Takhle by nám to určitě nefungovalo, protože by se hned zapnul a hned vypnul. A opět mám se ukázku. Tak. Takže kdybychom měli takhle bloky zapnout a vypnout, měli bychom tady on, tady bychom měli off, tak bychom tenhle mixer neroztočili. Nic by se nedělo. Aby jsme tohle mohli udělat, tak já zkusím doplnit jeden takový hezký blok. Blok čekání. A můžeme říct, že budeme čekat na stisk tlačítka. Tlačítko ovšem nemáme připojené, což je další častá chyba studentů, že si tlačítko nepřipojí,
Takže já ho zkusím připojit, tentokrát třeba k portu 1 a zkusím říct, že pokud bude stisknuté tlačítko, tak senzor a řeknu, že se mi změní stav nebo bude stisknutý. Takže řekneme, že tlačítko je v režimu, kdy bylo stisknuto a puštěno, tak mi má přejít dál. Tohle samé bych mohl dát sem. A řeknu, že pokud bude stisknuté, tak se mi vypne. A opět mám špatnou obrazovku. Tak. Takže ukážu ještě jednou. Takže já jsem řekl, že má čekat na tlačítko. Jsem tady takhle v tom bloku. Řekl jsem, počkej, nastisk tlačítka, tač senzor, porovnej stav a řekni, že pokud bylo tlačítko stisknuto. Tohle není aktivita, kterou by žáci neznali, protože už v předchozích aktivitách s ní dělali, takže pouze spojí tyhle dvě znalosti a řeknou, čekej, nastisk tlačítka, pak motor roztoč, výkonem si dám 100%, a po dalším stisku ho vypni. Takže já když ho takhle nahraju, tak můžete slyšet jenom, že se mi něco točí. Já zkusím ještě přepnout kameru, abyste viděli tenhle výsledek. Pustím program. Vyplo se. A teď mačkám a už se nic neděje. Co mi tam chybí? Co bych tam ještě mohl doplnit do programu? Aby se mi to chovalo lépe. Ano, nějaký cyklus, nějaké opakování, že jo? Takže já tady zvolím blok cyklus, loop, a tyhle vnitřní bloky tam přetáhnu. Mohl bych si označit všechny, přetáhnout je tam takhle všechny. Tak, vyzkouším, přepnu se rovnou, věřím tomu, že to bude fungovat, přepnu se. Jede, vypne se, jede, vypne. Skvělé. Vyzkoušeli jsme si náš první mixer. My v té učebnici používáme ještě řadu dalších rozšíření. Například, že ten mixer má jet pouze tehdy, když se drží tlačítko, jinak se vypne. Opět bychom to mohli vyřešit docela jednoduše, kdybychom potřebovali, aby běžel jenom při stisku tlačítka, jinak se vypínal. Co by se tam zkusili přidat? Jaký programový blok by tam mohl být, aby rozlišoval stav toho připojení? Nějakou podmínku, ano, nějaký podmíněný vykonání. Takže když tady vidíme program, tak vy budete ve výuce řešit jeden důležitý problém. Jak všechny žáky obejít, jak s nima pracovat, tak, abyste se z toho nezbláznili. Já k tomu mám ještě jeden snímek, ale už vám tady dám jeden tip. V rámci tady toho programovacího prostředí můžete si založit jeden projekt a v něm můžete mít více programů. Takže já doporučuji už od začátku vést žáky k tomu, aby vytvářeli si tady více programů. Takže když chtějí něco otestovat, když jim něco funguje, tak můžou ten program vzít, skopírovat si ho někam dál a pak zkoušet upravovat. To znamená, já jsem si tady teď řekl, že bych chtěl udělat to, aby mi ten mixer běžel jenom tehdy, když bude stisknuté tlačítko. Takže přitáhnu si tady nějakou podmínku, nějaký switch, který mi říká, pokud je stisknuté tlačítko, vidím to tady, tlačítko směřuje dolů, tak se vykoná tahle část, jinak se vykoná tahle druhá spodní část. Takže já akorát řeknu, hele, zapni motor a tady ho vypni. Smažu. A zkusím tenhle program nahrát do jednotky. Tak. Ještě jednou, tak nahraju. A zkusím rovnou přepnout. Věřím si, že jsme to udělali společně dobře, že jste mi kontrolovali. A zkusím zmáčknout. Držím tlačítko, pustím a mixer skvěle reaguje na stisk tlačítka. A teď už konečně k té naší otázce.
Tenhle program, který tam máte, jste už částečně někde viděli. My jsme zapínali, vypínali výkon, zapnou, vypnout, jsme udělali. Tenhle program evidentně má věc k tomu, že budeme mít více výkonů. Vypnuto 25, 50 a 100%. Zkuste mi ještě jednou do chatu napsat, co tam ale bude špatně, co jak to, že to nebude správně fungovat. A nevidíte. Děkuju moc za připomenutí. Tak. Takže když se na tenhle program podíváte, tak nám nápadně připomíná to, co jsme už dělali. Čekej na stisk tlačítka a když vystisknu to, tak zkus nastavit výkon na 25%, poté na 50%, poté na 100%. A když bychom si tady ten program spustili, tak bychom zjistili, že nám fungují jenom tři rychlostní režimy. Vypnuto, pomalou a rychlejš. Ani vypnout. Kupodivu to vypnout fungovat bude, ale když se na tohle podíváte, tak je tam ještě jedna logická chyba. Podívejte, já dám příkaz. Vypni motor. Poté čekám na stisk tlačítka, takže on bude vypnutý do doby, než něco stisknu. 25 a zase čekám. 50 a zase čekám. 100 a co je další příkaz? A on tady je hned opakování. A opakování skočí zpátky na začátek a dáme mu příkaz vypni motor. Takže tohle poslední se hned následně zatím vykoná tenhle druhý blok. Takže se nastaví 100% a velmi rychle hned zatím se vypne na nulu. Takže ano, opět tam chybí to čekání. Takže stačí jenom tenhle blok doplnit a poběžíme dál. Takže to je docela taková náročnější úloha pro žáky, kdy zdánlivě ten program vypadá, že je napsaný dobře, ale skrývá v sobě takovou logickou chybu, která nám brání k tomu fungování režimu. My když to s žákama řešíme, tak je vedeme k tomu, aby si vyzkoušeli, jak se jim to teda chová, jestli jim funguje tenhle režim, nebo tenhle další režim. A to prostředí nám k tomu nabízí jedinečnou příležitost. Vy to možná přes ten Zoom nevidíte, ale tady jsou takové jakoby problikávající části, které mi říkají, která část programu právě běží. Takže teď běží tahle spodní část. Když zmáčknu tlačítko, tak se mi to změnilo a běží mi to v téhle horní části. Takže žáci i vidí, který příkazy se kdy vykonávají a my je učíme ladit, odhalovat chyby. Protože chyba je skutečně běžnou věcí vývojáře, se kterou se musí nějakým způsobem poprat. Ale nejde nám o to, aby jsme z něj dělali vývojáře mixerů, to rozhodně ne, ale je to aktivita, která k žákům pomáhá. Když se podívám, já si maličko dovolím tuhle kapitolu 6 závora, která je velice hezká, ale dovolím si ji přeskočit, protože přece jenom ten čas se nám blíží ke konci a chci nechat ještě prostor pro vaše dotazy. Takže jen bych chtěl ukázat v rámci té kapitoly 6 závory jednu vlastnost, kterou se snažíme v žácích pozbuzovat. My chceme, aby jsme jim to řešení nedávali vždycky jako my, aby tam nebyly jenom ty drobné kroky, ale také, aby se zamysleli nad tím, co by taková závora, která bude použitá na parkovišti, co by měla umět, co se může stát a jak by bylo dobré ji ovládat. Závoru jste viděli tady na tom příkladě, kdy teda žák zkonstruoval takovouhle robustní závoru. Její funkce je, že prostě pustí auto na průjezd, zase se zavře. A já se vás zeptám teď na něco jiného. Napadá vás, kde by mohl vzniknout problém při běžném užívání takovéhle závory? Kdybychom takhle vytvořili závoru, tak přece může mít jednoduchý program. Může mít program po stisku tlačítka se mi zvedni,
Počkej 10 vteřin a dej se dolů. Vidím, že přicházíte s řadou zajímavých řešení. Vidíte, super. Tam je najednou věcí. Tam je najednou věcí, které může vzniknout, kde může být daný problém. Jeden problém jsem viděl, bálo se ho hodně lidí. Co se stane, když mi pod to vjede auto, který tam zastaví? My necháme žáky přemýšlet nad těma problémama. Ono popravdě se spoustu z nich ještě dále objeví. Takže příklad, tohle by mělo poměrně dost jednoduché řešení. Takže třeba kdyby žák začínal, tak se musí tu závodu naučit ovládat. A my chceme, aby i když bude mít komplexní zadání, udělej závodu, která bude bezpečná, která bude ovládat třeba tlačítkem, tak i tak je potřeba vždycky začít od nějakých základních věcí. Například zvednout závodu nahoru, dát ji zase zpátky dolů. Pokud bychom se na to podívali, tak ten program bude vypadat velmi jednoduše, ale tenhle program nás úplně neochrání. Kdybychom nestačili projet, tak buď se zlomí závoda, nebo nám poškodí auto. Takže proto žáci přichází s tím řešením, že by potřebovali detekovat, jestli se pod tím nějaké auto nenachází. A právě k tomu slouží senzory jednotky, která rozšiřuje dané možnosti. Tady vidíte, už dneska jednou změní ultrazvukový senzor, který dokáže měřit vzdálenost a tím pádem dokáže zjišťovat, jestli se v prostoru té brány nenachází nějaké auto, nějaká překážka, protože jinak musí vidět na velkou vzdálenost. Takže to je jeden ze způsobů, který je. V praxi se to často řeší nějakou optickou závorou, takže je tam laserový paprsek, který svítí na nějaký člen, který zjišťuje, jestli tam ten paprsek je, nebo jestli se nepřerušil. Ale tohle nám funguje obdobným způsobem. Prostě také dokáže zjistit překážku. Takže my se snažíme žáky přivést k tomu, aby hledali řešení na dané problémy. A pokud chceme, aby ty problémy třeba viděli, tak můžeme i nechat si vyměnit tuhle závodu v týmech a otestovat, jestli ta závoda funguje tomu druhému týmu. Já jsem tady řekl dneska spoustu věcí, ale už jsem tam viděl otázky, kolik máte u vás stavebnic, kolik je týmů. A přestože jsem to tam přímo v úvodu neřekl, tak my máme dobrou zkušenost s tím, že chceme, aby byla jedna stavebnice pro dva žáky. Chceme, aby spolupracovali, aby řešili, ale zároveň, když máte příliš mnoho žáků na jednu stavebnici, například 5 žáků na jednu stavebnici, tak jen málo kdo z toho týmu je aktivní. Většinou jsou to 1-2 studenti, maximálně 3 a ty ostatní 2 se na ně koukají. Takže chceme, aby žáci pracovali, ale zároveň čím víc žáků pracuje, tím je to náročnější pro učitele. Když si ještě třeba nejste jistý tím, jestli dokážete ty programy sestavit. My jsme proto udělali takovou podporu pro vás v rámci učebnice. A zároveň chci vám ještě říct, že je pár věcí, které si musíme uvědomit, že když žáci budou pracovat, budou spolupracovat, budou hledat tyhle problémy, takže najednou spousta dotazů zmizí. A to, že žák udělal chybu, je naprosto přirozené a může se s ní zkusit poučit. Ani my jako učitelé nemusíme znát vše, ale přesto, kdybyste se báli toho, jestli si poradíte s řešením daného úkolu, tak se nebojte, protože my pro vás máme v té učebnici sekci, která je tady schovaná pod tlačítkem učitel. Jsou zde rady, tipy, triky na rozdělení žáků, na nákup stavebnice, instalaci softwaru, ale zejména jsou zde i metodické listy pro jednotlivé kapitoly v učebnici. Takže pokud se podíváme třeba na ten mixer, který jsme si tady ukazovali, tak vy jako učitel tady poměrně dost pak přehledně a podrobně uvidíte,
jak jdou dané úkoly vyřešit. Je tam vždycky jedno z možných řešení, takže pokud žák přijde s něčím jiným, není to vůbec špatně, protože řada věcí se dá vyřešit jinak a my se na to řešení rádi podíváme a zjistíme, jak se dá udělat. Takže i vy jako učitelé máte tady nějaké zázemí, nějakou jistotu toho, že se nemusíte těch aktivit bát. Můžete si je v klidu dopředu vyzkoušet a můžete si i tyhle listy vytisknout, vzít si sebou, pokud si nebudete jistý, a podívat se, jestli je tam to řešení, jestli je podobné, jako žák třeba připravil. Takže my jsme pro tady to právě pro vás připravili tuhle celou sekci. Je tam i ta mapa, kterou jsem vám ukazoval. Jsou tam ale ještě jedny důležité věci, které jsem příliš nezmínil, a které vznikly právě při tom, když jsme viděli, jak učitelé pracují s žáky. My jsme viděli, že často pak se učitel s žákem domlouvá na tom, kde ten žák je, protože každý může jet jinou rychlostí. Někdo rychlejš vyřeší tuhle první aktivitu a musel by čekat na žáka, na ostatní žáky. A my proto máme tu učebnici postavenou tak, že ten žák může zkusit řešit další úkoly, pokud si myslí, že má hotovo. My jsme každou tu aktivitu očíslovali, takže i vy tady v metodickém listu pak vidíte vždycky číslo aktivity, můžete se pak podívat i na případné řešení, můžete se s žákem na tom domluvit a zároveň i jeho poznamenané řešení se zde zobrazí, objeví. Stejně tak i ten žák může mít v rámci programovacího prostředí více záložek, třeba jako tady vidíte, hodně záložek s programama, tak na každý ten příklad může mít svoji vlastní záložku a vy se pak můžete podívat na jednou. To je věc, která se nám velmi osvědčila a která nám tohle dělá. Tak. Já vám ještě... Už tady vidím, že tady běží nějaké dotazy, které máte a určitě už se k téhle části blížíme. Takže já jsem si jenom dovolil ještě upozornit na pár věcí, které se vás můžou týkat, pokud se rozhodnete, že by robotika mohla být zajímavým rozšířením, nějakou oblastí, kterou byste se chtěli věnovat, které byste se chtěli věnovat žáky. Výhoda LEGO robotů je i ta, že existuje celá řada soutěží, kam můžete jít třeba s robotickým kroužkem, kde vytváří úlohu řešící nějaký daný problém, ať už je to soutěž na ČVUT nebo First Lego League. Těch příležitostí je skutečně mnoho. A já bych před nákupem vám chtěl říct, že existuje více verzí tady toho Lego Mindstorm z EV3, že existuje verze, která je označena jako home a která jako education. Přestože jsou tam ty rozdíly relativně malé, tak bych ale přesto vám doporučil tu verzi education, která má více technických dílů, má právě ultrazvukový senzor, nabíjecí baterii a ta učebnice je na ní sestavená. Je to poměrně široká sada, se kterou určitě neprohloupíte, pokud budete chtít pracovat s žáky třeba i v rámci vlastních konstrukcí. A má hlavně velkou výhodu v tom, že má přehlednější software, který neodvádí pozornost. Pokud už máte nakoupenou verzi Home, nebojte se, v metodice máme napsáno, co dělat, jak tuhle verzi Home případně doplnit. Takže není problém, i pokud již máte verzi Home, použít tu. Pokud... Ano, je to pravda, že verze Edu je v dnešní době více dostupná než verze Home. Verze Home totiž byla o něco levnější a díky tomu byla oblíbená, jenomže když jste si spočítali, kolik věcí jste si museli překoupit, zejména takové rejdovací kolečko, tak ona přece jenom nebyla tak úplně levná. Když se podívám na to, co nám třeba doporučovali lidé z firmy Eduxe, které je jedním z distributorů právě téhle verze, tak nám říkali,
podívejte se na Lego Spike, ale popravdě, když porovnám cenu Lego Spike a jeho možnosti, že tam chybí display, že tam není tolik dílů a že vlastně bez toho displeje nezjistíte hodnoty senzorů, tak mně přijde pořád Lego verze EV3 jako mnohem výhodnější varianta. Když se podíváme na software, ten je dostupný zdarma, dokonce je tam řada alternativ. A možná zvažujete, na čem pomocí čeho programovat tyhle Lego roboty. Je to možno programovat jak pomocí počítačů, notebooků, tak i tabletů. Jen pozor, v těch tabletech nemá software tolik funkcí, jako v té desktopové variantě. Chybí tam proměnné, není tam možnost zjišťovat ze senzorů všechny hodnoty, takže bych řekl, že pořád je výhodnější provozovat roboty Lego EV3 s notebookem, s počítačem a ten počítač dokonce můžete třeba jako já dovybavit jenom jednoduchým Bluetooth modulem a můžete fungovat na dálku. Já těch věcí tady mám víc, ale určitě spíš nechám prostor pro vaše dotazy. Podívám se do toho, co jste psali, případně přece jenom těch dotazů je tam více, tak jestli byste dotazy klidně psali teď do chatu, já se na ně postupně budu dívat a zkusím vám něco povědět. Ano, Edu se prodává v plastových boxech, ty jsou pro školy nepřekonatelné. Ano, já když tak ještě tu Edu stavebnici ukážu, já jich tady mám řadu. Má tam dokonce i pořadač, který vám pomůže právě v udržení přehledu, pořádku v rámci těch stavebnic. A co je s obsahem, je sada prostě dílů, které jsou v pytlíčcích. A na to bych chtěl ještě upozornit, že pokud se rozhodnete tohle používat ve výuce, tak ve výuce vlastně potřebujete tyhle balíčky nějak rozstřídit. My jsme zjišťovali, jak dlouho to trvá zkušenému učiteli a jak žákům. A máme tu zkušenost, že žáci během hodiny to zvládnou rozstřídit a vybalit. A má to ještě jeden velmi pozitivní efekt. Když to vybalí žáci, tak si víc sledují, jestli v té stavebnici mají pořádek, protože v rámci té stavebnice se může snadno stát, že se vám ty díly, že si je prostě uložíte jinam, než původně bylo zamýšleno. Takže já doporučuji tady tyhle Lego stavebnice vždycky dát jednu stavebnici do skupiny a tu stavebnici pojmenovat, aby dát jí prostě tak, aby ta skupina měla po celou tu dobu jenom jednu stavebnici. Někdo to řeší tak, že vezme papírek, dá tam jména žáků. My máme v učebnici na to dokonce i takový seznam, který si můžete udělat. Máme tam i polepky stavebnic, kde si můžete pojmenovat jednotku i stavebnici, takže víte, která řídící jednotka patří ke které. A můžete tohodle využít. Je jiný vhodnější dodavatel než Eduxe, tak to se omlouvám, to vám neřeknu. Mně je úplně jedno, odkud to koupíte. Většinou ve škole rozhoduje cena. Těch dodavatelů je skutečně více, který dodávají na českém trhu. Eduxe nebyla nejlevnější, ale zase na druhou stranu s něma mám docela dobrou zkušenost v rychlosti dodání. Takže tady vám úplně neřeknu, nedoporučím, ale to Lego EV3 je dostupné v té další věci. Tady je dotaz k verzi programovacího prostředí. Ano, je k dispozici nová verze programovacího prostředí, která je hodně podobná Scratchi. My chceme i učebnici předělat pro tuhle verzi Scratche, ale zároveň je to poměrně dost náročný běh. Přece jenom tahle učebnice vznikala po dobu 3 let, kdy jsme ty úlohy testovali na žácích, kde jsme sledovali, jak se s nima poradí, a vytvořit novou učebnici prostě nebude otázka pár měsíců, takže určitě doporučuji zatím používat tuhle verzi a my se moc těšíme na tu novou verzi, která bude pak docela dobře navazovat na právě výstupy z učebnice Scratche,
kde se můžete, kde pak můžou ty žáci už ty základní konstrukce znát a můžeme právě se věnovat tím rozborům složitějších konstrukcí, řešením těch problémů z LEGO roboty. Si uvažujeme učebnici vydat knižně. My docela máme dobrou zkušenost s elektronickou verzí, kde můžeme ty údaje měnit, kde můžeme vám doplňovat. Takže zatím nám nepřišla žádná nabídka na běžný tisk a my právě jsme do té učebnice doplnili i řadu těch prvků, kde žáci si mohou poznamenávat právě řešení nějakých problémů, takže pak bychom museli vymyslet, jakým způsobem třeba v rámci těch aktivit nechávat žáky doplňovat, až by k tomu musel vzniknout pracovní list. Takže to ještě nedokážu říct, zatím používáme elektronickou verzi. Tak. A dívám se, ještě si dorazil nějaký novější dotaz. Jo. Gabriela Šťastná píše, že máme 4 třídy v ročníku. Aby v každé třídě pracovali na své, budou muset vždy na konci hodiny rozložit. Je to reálné? Samozřejmě já jsem měl výhodu tu, že přece jenom na naší škole bylo i díky projektu PRIM těch stavebnic relativně dost a udělali jsme to raději tak, že jsme měli vždycky nějaké období a byly třídy posunuté, takže jsme to řešili spíše takhle časově. Ale zkusím tady doplnit jednu možnost, jak jde s tím pracovat. Základní konstrukcí, kterou si žáci sestaví, je tato konstrukce a tu konstrukci pak žáci používají ve více aktivitách. Takže to je věc, která vám může zbýt a kterou samozřejmě zkusí si ty žáci sestavit. Její rozebrání, mohlo bych to tady stopnout, kolik to trvá, ale je to otázka nějakých 5 až 10 minut, zase její rozebrání. Přesto bych možná doporučil to nechat rozebírat jiné žáky, než kteří to sestavili, protože je pro nás velmi podstatné to, aby ten žák měl pocit, že pracuje s tím svým modelem. Takže doporučuji případně ty jednotky nějakým způsobem buď to částečně rozebrat, nechat je žáky rozložit a pak sestavit, případně to využít a ostatní konstrukce jsou snadno rozebíratelné a vejdete se do té časové dotace. Takže z mého pohledu není to ideální varianta, ale samozřejmě to možné je, a tahle konstrukce vám zůstane po celou dobu, protože my jsme všechny ostatní koncipovali tak, aby tahle mohla zůstat a všechno ostatní šlo dodělat z těch zbývajících dílků. To znamená, že vůbec nevadí, když byste tohle si zkusili sestavit, případně i jenom jedna třída a ten zbytek byste konstrukce vždycky přizpůsobili. Udělali byste ten model tak, aby si tam třeba na něco přidali, aby ten model vylepšili. Takže můžete mít třeba jenom základní jednotku a žáci na tu základní jednotku něco přidělají, používají, sdílí, takže i to je možné. Tak, já moc děkuji i těm z vás, kteří tady se loučí. Vím, že přetahuju čas, přesto mě strašně těšilo, jak jste reagovali, jak jste přispívali do chatu. Takže ještě jednou moc i děkuju těm, kteří se musí odpojit. Ještě tady vidím dotaz, jestli jde ty snímače propojovat s nějakými jinými prvky. Já mám tu zkušenost, že LEGO bohužel v tomhle směru je hodně proprietální, kde si dokonce i upravili koncovky tak, aby nešlo připojovat jiné senzory. A v tomhle směru to není úplně jakoby dobře propojitelné s jinými prvky. Jsou ale i jiné firmy, třeba MindSensors, který dělají i jiné senzory pro LEGO, které jsou někdy i dostupnější. A tam už ta
pestrost je poměrně dost veliká, od teplotních senzorů pro přes gyroskopy, které teda taky má i LEGO k dispozici, mají tam i nějaké dotykové senzory, takže spíše jiní výrobci, ale ne, že by to šlo dobře propojovat s jinými moduly, třeba s Arduinem. To bohužel nejde. Tak jo, já vím, že jsem určitě přeskočil celou řadu dotazů, ale pokud byste se potřebovali na něco zeptat, na závěrečném snímku uvidíte kontakt, který na mě směřuje. Já věřím, že se spolu ještě někdy dále uvidíme, že budeme moct ještě některé věci případně rozvinout, doprobrat. Můžeme se podívat i na některé pokročilejší věci a hlavně vám přeju, abyste měli hodně nadšených žáků, kteří se pomocí LEGO i jiných programovacích prostředků dostanou mnohem dál, tak, aby jsme pracovali na rozvoji jejich myšlení a vnímání problémů. Moc vám ještě jednou děkuji za dnešní účast. Já tady ještě ponechám kontakt na mě, například přes LinkedIn nebo přes katedrální e-mail. Takže moc vám všem děkuji za dnešní účast a budu se zase někdy těšit na viděnou.